Co je dneska za den? Pondělí. Pondělí. Nazdar lidi, Jarka Broky. Máme dnes krásné pondělí 27. května. Všechno nám venku kvete a já jsem se vypravila do Prahy. Vypravila jsem si dát něco velmi dobrého a jelikož vy všichni víte, že jsem byla v lednu na Srí Lance, navštívila jsem přímo originál srílanskou restauraci. A nejsem tady sama. Já vám nyní představím Martina. Pojď se, Martine, prosím tě. Kde seš? To jsem takový. Jo, ty jsi tady. Dejte se. My jsme jak, jak pat a patašon. Pozvala jsem Martina, to je známý bloger z iDnes a pak má ještě jedno tajné zaměstnání, ale o tom vám řeknu sám. Martine, co ty ještě děláš? Můžu, no tak já toho mám spoustu, ale já říkám, že jsem tak jako mediální pracovník, ale hlavně v současné době a už teda hodně, 17 let jsem v rádiu Svobodná Evropa. A tam teda teďko zvukaři. Jo, a se o tom se nesmí mluvit, jo, takže to nikdy neříkejte. No, my jsme se vypravili sem do srílanské restaurace a to i z jednoho důvodu, že Martin mě poslal příspěvek na můj kucharský vlog Michelin Macka 2019. Já jsem ho zveřejnil a vy jste to mohli vidět. Martine, tam bylo nějaké vzpomínky na studentské léta, že jo? No jo, to byly, tím to vzniklo, že jo, celý ten recept, že sport. Sejdeme se, popijeme, posedíme a teď co nabídnu jako pohoštění, že jo, pro nějaký sejry, sušenky, tyčinky. Říkám, ha, něco teplýho. Tak přišel nápad a vznikl z toho zapíkaná šunka se sýrem. A byla výborná, já jsem ji sama vyzkoušela. A proto, já ti tady teďkom předám. A víš co? Ne, já ti předám až dole. Nejdřív se budeme najíst. A prosím tě, kam ty jdeš potom? Tady odsaď, ty jdeš na rande, ty máš nějakou kytičku? To mám pro tebe. Já jsem si myslel, že jdeš někam na rande. Ukážeme růžičku. Hele, já jsem dostala kytičku, ten Martin je lehodnej, že jo? Tak jdem na první to jídlo. Setkání a první seznámení. Tak. Making video for my YouTube channel. Aha, no problem. Yes, okay. Yes. Je to výborný! Z té naší hospůdky vedou tři schůdky. Počkej, mámila, že se mi jde tak těžce, tak to je úplně příznačný, hele, po tom pivisku. Teda. A jo, víš, co je nejhorší? Martine, no. Když se takhle z nějaký krčmy vídeňsky ven na to denní světlo. No, nic ne, nevidím. Jo, ne, ale hele, tohleto se je velice ošidný třeba ve vinných sklípcích. To jo. Rozumíš, jo? Když vyjdeš z vinného sklípku, tak to s tebou prostě sekne. Hele, Martine, perfektní dnešní setkání tady na Jiří hospodě, jsem se dívej, čověče. Já právě hledám, počkej, ne, ještě se otačíme, aby jsme byli takhle pozářený hezky sluníčkem. Tak. A já teď, jak jsem ti slíbila, tak ti předám co? Tak ti předám Michelin Macku 2019 za tvůj příspěvek. Je tvoje. Jarko, děkuji ti moc. Užij si to a my vás všechny zdravíme z Prahy. Ahoj. Ahoj.